Přátelé, já vás zdravím u dnešního videa. Dneska bude mým úkolem oprava mého skútru po dopravní nehodě, která se stala asi kilometr odsud. Možná už víte. Pojišťovna tu nehodu označila jako totální škodu, to znamená, že to opravovat nebudou, nicméně vyplatili mě jakoby zbytkovou hodnotu skútru. A protože mu v podstatě nic není, tak já jsem se rozhodl ho spravit sám a dneska vám to ukážu. Už jsem teda vyměnil zrcátko pravé, což je otázka uvolnění jednoho šroubu, nic zajímavého, 2 minuty práce. Skútr je trošičku domlácený, jako je páčka brzdy, nějaké škrábance. Samozřejmě ono to všechno jde koupit, stojí to pár set korun, ale nehodlám se s tím zabývat, nějak mě to netrápí. Z výfuku jsem ztratil zadní krytku. Tu teda vyměňovat nebudu, ona nejde koupit zvlášť. A výfuk je trošičku škrábnutý. Takže tady tento plech nechám být, ten mě nevadí, ten stojí taky pár desítek korun. Zbytek výfuku přestříkám. A největší problém, proč to pojišťovna udělala na totálku, je tady tahle díra. Já se vám to pokusím ukázat. Měl s ní teda i pan likvidátor problém. Nicméně tady, jak je to červené, pod tím šroubkem je prasklina. Je to blok motoru, teče tam olej. V podstatě vždycky, když dojedu do cíle, vypadá to takhle. Dám vám tady střihnutý záběr. No takže mým úkolem bude vyměnit tady tento dílec, demontovat výfuk, přestříkat ho. Snad se to podaří. Jsou tam 2 přilepené matice. Schválně jsem jel do Vapky to umýt. Stejně jsou jak prase. 'Kde jsem nějaká Felicia, ale to by nemuselo vadit. Jinak určitě vás bude zajímat, proč mám ty rukavice. No jednak je to špinavá práce, ale hlavním důvodem je, že vlastně sněží, jsou 2 stupně nad nulou, je leden. A jakékoliv jiné pracovní rukavice by mě vlastně bránily v nějaké jemné činnosti. Takže to je ten důvod. Já mám odzkoušené, že i rukavice z benzínky pod rukavicema na motorku udělají hodně, tak myslím si, že větší zima mě v nich rozhodně nebude a pokud mě cokoliv udrží ty ruky v teple, tak to bude jedině dobře. Jsem dal tu první matku, sakra. No. Tady je.
tohle není hlavní šroub, co drží výfuk, ale je to jeden z těch jištěných, takže víceméně jsem měl obavu, abych ho vyšroubil. Bohužel v dnešní době si člověk musí každý šroubek hlídat. Sice je tady 500 metrů ode mě obchod pro kutily, ale samozřejmě jenom pro podnikatele. Když se někomu rozbije auto, skútr, kolo, to už nikoho nenapadlo a jako vážně bych to nechtěl nechat uprostřed pole a čekat 2-3 dny, než mi dojde z e-shopu nějakého šroub. Nehledě na to, že je pátek, takže o víkendu se samozřejmě nic dít nebude, v pondělí to někdo pošle. Naší Českou poštou to ve středu večer bude doma a je čtvrtek, což je v podstatě týden. Ještě druhá varianta, jsem asi na dohled 400-500 metrů od Hyundai, autorizovaného prodeje, obchodu a servisu. Sice si nemyslím, že by mě tam maximálně někdo chtěl odpravovat, ale třeba by mě nějak jako předraženě prodali šroub. Když nevím, co se v Hyundai používá za šrouby. To dost možná budou atypy, oni tam nic navíc mít nebudou. No už pojď ven. Teď vás možná napadá, proč je tady tento šroub vyštěný. Protože já už jsem ho asi 5x ztratil. Takže jsem se jednoho dne naštval a vyštěl jsem ho. Tak. Že to nejde. Kdyby to byla americká, kdyby to bylo v palce, v matice. Já už možná vím, já jsem se ten výfuk už jednou snažil přestříkat, takže na ní jsou možná zbytky laku. No, už to skoro je. Já nechci úplně. Nevidím, kam to vede, že bych to odpojil, ano. Já se bojím, abych ho neukroutil, už je venku. Výborně. Tak. Si musím zase se vůbec zamyslet. Tam.
pokud se nepletu, tak výfuk už drží jenom na tomhle šroubu. Na tomhle. Patrně výfuk už drží pouze na této, na tomto šroubu. Mě napadlo, možná jsem si mohl ten skútr předtím aspoň vyfotit, nebo jakože zatím vím, ale... Nebo nějak si značit, který šroub jsem zkamal zebr. To je všecko, ne? Aha, on drží ještě na jednom šroubu. No. Doufám, že si ho moc nepodrál. A je to. Kolik času jsem ztratil s výfukem, který vlastně v reálu si myslím, že tam mohl zůstat. A výfuk je venku. Jinak výfuk by si samozřejmě zasloužil přinejmenším odmastit. To nepopírám. Ale prostě bohužel není čas. Bohužel jsem si na to vybral natolik nevhodnou dobu. Chybuju, že ty podložky tam nějaký extrémní smysl mají, ale budíš. Ha, ještě jeden. Zrada.
Nedělám si iluze, že se to kdo ví jak chytí. Pokračujeme v krasojízdě, za chvilku to otočím, schne to rychle, mám to odzkoušené. Tento kryt už jsem jednou dole měl, tam je vrtulka na chlazení. Z té mám trošku obavy, nevím jak se vymontuje, ale to by nemusel být žádný děs. No, povol. Všecko? Aha, všecko. Není to všecko. Já si myslím, že jsem dával do závitu taky nějaké jištění, které asi úplně do závitu určené není, já jsem to používal normálně lepidlo na kov. Takže samozřejmě byla tenkrát pointa, hele, když si to bude chtít někdo uvolnit, tak si to bude uvolňovat v servisu, ať si to užijou. A jo, karma mě dohnala, servis to nedělá, dělám to zase já. Už. Super. Vlastně vidíte, tady jsem to už jednou stříkal. Moc jsem se s tím nemazal tenkrát. Tak. Tady jsme u nějaké té vrtulky. A už teď vidím, že to bude složitější, než jsem myslel. Jsem si teda popravně myslel, že tady je jenom vrtulka. Teď se na to koukám, tady jsou nějaké cívky, musím vymontovat, tady je vlastně ta prasklina. Tady je. Jo? No, dobrá, tak vzhůru do toho. Ať tady nezmrzáme. Jinak pozitivní zpráva. Přestalo sněžit. Nebo sněží už jenom velice lehce. Nenápadně, nepatrně. Tento je dokonce uvolněný. Je tam nějaké povídání o tom, jestli je čínský skútr, konkrétně tady ten Maxonek, dobrá nebo špatná volba. Ale už teď vám prozradím jedno. Velice často se mu uklepávají všemožné šrouby. Já už mám vychytané které. Mám je ještě na nějakým lepidlem nebo něčím do závitu. A odpadává to už jak z výroby, tak ze servisu. Servis mě tvrdil, hele, to vám nespadne a
jel jsem cestou do Pardubic. V Pardubicích už jsem šrouby neměl. No a mezi Pardubicem a Uherským Hradištěm, konkrétně asi 3 km před Brnem. A jejda. Eto. Teď jsem to nějak očekával, že by to mohlo jít jako vytáhnout, co? Hm? To je docela hloupé. Tohle by to ještě mohlo držet. A mám takový blbý pocit, že je to napružené.